Ahoj, já jsem Miki a vítám dneska se u dalšího Hide and Seeku s Vendou. Čus. A dneska tady máme opět jakoby vánoční Hide and Seek, nebo jsou tady stále Vánoce a ještě nějakou dobu asi budou. Takže samozřejmě doufám v to, že mě Venda nenajde, nebo že najdem s Vendou všechny. Dobře. Okej, zrovna Venda chytá, takže úplně super. Zrovna instantně na začátek Christmas House. Ano. Já tam mám nový věci. To se mi moc jako nelíbí, ale že já chytám. Já tam mám nový věci, tak uvidíme, jak mi to dost pomůže, protože naposledy, když jsem tuhle hru hrála, nebo tuhle tu mapu, tak to bylo mega, mega těžký. No právě, jako já nechtím říkat, jako zrovna já jsem si chtěl jako vyzkoušet si aspoň tady za něco schovat, a ne, že zase znova budu chytat. Jo, pravda. Protože já vždycky mám největší štěstí na ty nový mapy, že musím vždycky prostě jenom chytat. A ne, že se tam jo, můžu schovat. Tak to nevím. Protože tady v týhletý na té mapě mi teda přijde, že zrovna jako nejde skoro vůbec nic najít. Jo, no je to hodně těžký. Hodně, hodně těžký. Třeba venku jsme je celkem jakoby chytli ty lidi, ale vevnitř to bylo mega, mega těžký. Tak jo, já jsem se schovala sem, tak uvidíme. Jestli mi to vyjde, samozřejmě mám tady i otevřený nějaký auto nebo co, ale to nevím, jestli je velký nebo malý a neskoušela jsem to. Nic jim říkat, ale proč tady máme sakra soba vevnitř? Jo, no to nevím. Ale koukáme tady na Vendu. Koukáme na Vendu. Takže, Vendo, chytej. To bude hodně zajímavé. Nebo hledej. Hele, já jdu asi nejdřív asi ven. Dobře, tam si to pamatuješ, jo? No tak jakože nepamatuju, ale když uvidím něco podivného, tak třeba bych mohl něco vzít. Aha. Že, co bude to podivný, že jo? No to nevím. Proč tady sakra plot? Plot? No. Nevím. Ten plot tam má být. Dobře. Počkej, já jsem slyšel smích tady blízko. WTF? Jeho vojáček. Nechtěla jsem nic říkat, no. Mamo. Dobrý. Jinak tamhle jsem viděl nějakýho, myslím, že soba, co se hejbal, nebo něco se tady taky hejbalo. Aha. Takže jeden z těch sobu, možná předpokládám tady ten, jo, jo. Krásný. Krása. A ještě ty už jenom čtyři, jo? Ty jo, a mezi nima jsem já. Hustý. Hustý, co? Tak jo, jdeme chytit Maky. Jo, tady je ten týpek, tamhle vidíme druhýho týpka. Co a další nevím. Beru tady ty belly. Jo, to jsem se taky snažila, ale on je blbý, že fakt to stojí, jakoby dostaneš vždycky jenom jeden. No, to je jako a vlastně sbíráš jenom, když chytáš. Nebo když, no, když jakoby hledáš. Jasně, já hlavně teďko furt hledám, jak se můžu dostat dovnitř. To jsou tam dveře. Tady, z druhé strany. Až tady jsou, jo, ale bells. Ty jsi to obešel totiž už dvakrát. WTF, a já celou dobu, že kde jsou dveře. Dobře, jsem vevnitř. Nevadím. Tady máme nějaký braille. Tak ty tady bej jsou. Je, další, je venku. Další bells. To je Maki, a nechceš mi poradit, kde hele, jsi? Tady nic není, zkus nahoru, já nevím. Když říkáš, že tady nic není, tak tam většinou Maki bude. Ne, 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 tady máme jednoho týpka, okej, okay. Tohle asi nenajdeš. Jeden je sob a jeden je sněhulák, teď ti poradím. Jsou venku. Vevnitř nikdo není. Ne jo. Ne. Divný, co? Ani ty? Ne, ani já. To je fakt divný. Já jsem taky venku. Takže říkáš, že sob. Sob, sněhulák, pak nějaká, nic. Já nevím, co to je, figurka nebo nějaká lahvička, závaží možná to je, nevím, co to je. No jako těžký s těma sněhulákama, protože jako... Běž zpátky, vidíš dole ten keř? No. Tak to ti poradím, běž za ten keř. Jo, teď to závaží, okej. Okay. Na nuk. A teda teďka už jenom sob a sněhulák. No, 3 sekundy, to nestíhám, kde jsi byla? Byl to ten druhý sob, já jsem byla dárek. Aha, no tak to nejde udělat. Jako. No, ten dárek ne. A jo, ten sob, ne. Co si ty třískal do toho jednoho, tak to byl ten druhý. Nevadí. Já jsem si ale říkal, že jsem předtím fláknul asi toho samýho. To vůbec nevadí. Říkám si lidi, že jako zkusím zase šetřit, jo, ale znáte mě, že až tam budu mít takovýto 5 gilčo, tak to zase vzdám a radši si koupím nějaký věci. Já jsem teďko si otevřel zrovna. No. Dostal jsem
Past na medvědy. Past na medvědy, jo. A teď jsem dostal obraz. Dobré, tak jdem hlasovat dál. No jasný, tak vždycky klasika, klasický mod. To bylo by hustý, kdyby sem ještě něco přidali jako jinýho, než jenom tyhle ty dva. Jako demony. Jo, a no, maky zýval. Ale řekni mi jako co by to mělo být. No to nevím. Dobrý maky nechytá. OK, tak co dáme? Myslím si, že asi nemáme... Nemusíme hlasovat vůbec. Já chci hlasovat, ale bohužel vypadá to, že to bude supermarket. Tam myslím, že žádnou novou věc nemám. Já myslím, že taky ne, no. Schválně, co tam mám? Ano, yeah. Nemám tam žádnou novou věc, ale zkusíme se teda dát na něco jiného. Minule jsem viděla, že se někdo schovával tady. A celkem dlouho mu to vyšlo teda, když jsem ho pak já práskla. Ale tady se dlouho schovával. Já se schovám za ty pomeranče. Zase. Jo. Já ty pomeranče nemám. Já bych se klidně ráda schovala i za něco jiného, ale... Jak si nemám co? Chápeme se. Chápu. Dobrý. Ale já jsem ty pomeranče vycentroval, že to vypadá jako, že tady fakt mají bejt. Jo. No. Zůstanu takhle. Fakt, že jako mi to přijde úplně ideál. Já si myslím, že mě asi někdo hodně rychle najde. Až tak? Jsem nákupní košík. Dobře. Jakože nákupní košík je celkem takovej jednoduchý, no. No, právě. No, jasně. Kuky, který instantně kouká na naše videa, tak jasně věděl, že to jsem já, no boha. Tak dobrý, čekala jsem, že vydržím míň než Venda, ale dobrý, vydržela jsem déle. Já právě teďka taky už musím začít obměňovat svý, jak to říct, své schovky, jako tady třeba za tím počítačem a tak, protože jaksi není dobré, když s váma hrajou lidi. Není, no. Měli bychom to možná hrát v jiný čas. Ale, poslední dva, a Maky žije. Hustý. Podíval ses, kde jsem. Sakra, už mě našli. Nevadí. Ne. Jo. Bohužel, nevadí. Ale vydržela jsem mega dlouho. Počkám si, až najdou toho posledního a začneme novou hrou. Krásně. Si dáme zase klasický mod. Infekce prostě ne. Infekce je špatná. Ano. A uvidíme. A podle mě budu chytat, mám 25% a ještě jsem nechytala. To uvidíš? Jo. Konečně, tak možná bychom si mohli dát ty Vánoce. Sakra. Já si hlasovat... Aha, 3-3, 4-4. Dám military base. Jo, militárku si dáme. Tu no. Mám ráda i na jako hledání i schovávání. Takže to. Samozřejmě první, kam se budou lidi se hlavně koukávat, tak to bude do našeho stanu, kam lezu. Nebo do všech radši. Známe to tam, že ty lidi už vědí, že tam taky chodím. Až tak? No jasný. Věřím tomu, že ty bys tam šel taky. No já přemýšlím, co mám teďko tam dávat, no. Co se mám schovat, vůbec nevím. A předtím se šlo, mohlo dát chodit tudy. A teďka už ne, a teďka to jde z těch druhých stran, všimli jste si? A tady to jde klasika. Třeba tohle se divím, že ještě neopravili, no. Nevadí. Ale když nemáš malou věc, tak se tam nedostaneš. Ok, takže nechci žádný trade, dá se to vypnout? Jo, dá. Dá. Ale vždycky to musíš udělat od začátku. No, to mě celkem štve. Koukám se dovnitř, ale to bude mega těžký tam někoho najít, když tam nevidíš. Dobré. Jsem zvědavej teďko na maky. Jsi zvědavej na maky? Až tak? Mhm. Tady běhá nějaká wafle. Vážně tady je prostě tady granát, který se s ním neschoval. No, tak máš to jednoduchý. Koukáme tady pod to, tady nic není, dobrý. Máš jednoduchý tím pádem. Musíme se ještě samozřejmě podívat sem do tohle těch. Že mám vždycky najít takovou tu džuznu, do který prostě, že se vám to tam přiblíží, chápete mě? Tak jo, Maky se tam prostě nedostane, to je moc nadlouho. Teďka už asi na ně kašlu, protože to je fakt nadlouho. Koukám tady nahoru, taky nic.
Typla bych Vendo, že ty se půjdeš, že ses převlíkl, nebo chytli tě už? Ne. Třeba za ty světla, nebo tak. No, myslíš jo? No, ne. Ne? Ne. Fakt bo jako ne. Já ti nic říkat nebudu, viď? Nebudeš mi to říkat, jo. Ne. Tohle nevím, jestli tady bylo, to si nepamatuju. Já nemůžu říkat nic prostě, no jako... Bych se tady jako takhle nechal chytit. Sakra! Do hajzlu! Teda Vendo, čekala jsem, že to bude lepší. Ale... No jako fakt. Čekala jsem to lepší, nevadím. Velká škoda. Tady bych řekla, že ten... tak nebyl jo, já myslím, že jo, že tam je to AKčko, ok, nevadím. Tohle to tady nemůže být, tak asi je. Hmm. Po tank se kouknem, pohoda, nahoře něco. Nevím, tady se to nějak trošku glitchuje, ok. Chybí nám ještě 3 lidi. Chceš to pak říkat? 2 lidi, ne. Jako slyším to furt jako blízko, ale... Ty jo, no, tak to je docela zajímavý tohle. Jo, tak možná už mi to řekni, když říkáš... Je to prosím tě vevnitř. V tom hangáru. No. Barel. Fakt jo. Ten napravo. Tadle jo. Jo. A pak je to auto, který je vzadu, vidíš jo? Já si říkala, že to furt glitchuje, tak je to to auto. Bože, zrovna to je taky jako jednoduchý. Ok, dobrý. Já jsem si říkala, že jo, ale ono to jako nějak furt jako tam problikávalo, tak dobrý. Krása. Nevadí. Krása. Dáme si ještě jednu hru, mapu. Ale to si počkáme těch 30 sekund. Jo. Krása. Začíná nám nová mapa. Já chytat už nebudu, což jsem ráda. Já taky a ne. A Vende taky nechytá, jak pecka. Dobrý. A mohli... Vánoce. Ok, tak dáme Vánoce. Já se chci schovat... Počkej, street, to je nový. No, vidíš. Čukni na to rychle. Tikla jsem. to neznám. No, vidíte, tak aspoň máme i novou mapu. Oh. Tak Vendo, opět si ty Vánoce nezahraješ. jo, no. Ty jo, ale čuš na to, kdo tady máš. Nevím, co chci bejt. Já můžu bejt ten automat. Jo, to můžu bejt taky. To je hustý, ale... Ale teda, co myslíte, najde mě to tady? Já mám teda jako samý věci, které teda jako... No, teď myslím... máš ty základní všechny. No. Ok, já zůstanu tady, sice je to dost nápadné, ale to nevadí. Co budeš ty, Vendo? Ale... Já jsem auto. Jakože to auto... Já jsem u benzínky, takže je jako je mega... To... Myslím si, že pak můžete asi dostat i někdy ten květinač, ten truhlík. Truhlík? Ten truhlík s těma kytkama, podle mě. Ty vogel, teďka maně lidi, jsem musela přestat dýchat a bála jsem se, že mě chytí jako první. No. Ale dobrý. Běželi dál. Jo, ty jsi vlastně auto, víš, co říkal? Jo. Ty automatu tady moc taky není. Není no, jakože to je celkem jako v pohodě mapa taková. Tady jako, že... třeba nechápu, jo, tady je lampa a je uprostřed silnice. Sakra, no, hele, tam byl týpek, který furt nedostal, flákal do všeho, takže mě dostal. No. Jasný. Skoda, lampa tady maky. Začala zdrhat. Jako hrám maky. Jo, ty jsi takhle sandvičový stolek. Jo, takový ten hezký na... Nevím, jak to přiznat. Ono je možný, že tahle mapa tady je celou dobu, že jsme ji celou dobu jako si ji nezahráli, ale... Jako furt, protože... Já bych řekla, že ne, protože si všimni, tak většina lidí měli ty základní věci. Maximálně tamhle vidím týpka, který asi už měl nějakou koupenou věc na stolku, nebo že to je stolek, nebo něco. Je to divný, je to zajímavý, jako nevěděl jsem teda, jako, že něco takovýhleho je, no. No, jo, šálek kávy, ale trošku ho prozrazuje ten dráček. Můžete nám ještě tak napsat lidi do komentářů, jestli... To je zrovna Nanook. Jestli si myslíte, že to je mapa, jo, která tady byla. Jo, a Stella, jo, oni to jsou oba dva věci. Jo. Aha. Pak samozřejmě Stojan, druhý Stojan. Jasný, takže tři máme, jsem to já, pak jsou tady tři základní věci další. A pak tady jsou dvě věci, které už si někdo sebral. Nebo koupil. Mm-hmm. Dostal. Takže to... Ale ty lampy teda do těch bych asi třískala, no. Ale je fakt, že když to někdo hraje poprvý a neví, co máš základní ty věci, tak prostě nevíš, do čeho máš třískat. No jasně.
Já jsem opět viděl, že všichni flákali opět do tady do všeho. A dobrý. Maki zatím přežívá, mám ještě 60 Koukám, sekund, no. Tak už ne. Tak, jak to Maki přesně řekla, Maki přežívá, tak ne. Tak ne. Ok, nevadí, já si myslím, že tady to ukončíme, nebudeme čekat a snad třeba do příště bychom mohli mít nějaký nový věci z této mapy. Určitě, jestli jste tu mapu hráli, tak nám to napište do komentářů a třeba to bude příště lepší a my se uvidíme v dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.